Tak byl vidět v ten záběr. A co máme dále, pane průvodče? Takže tady máme sochu znázorňující hráče Peloty. Můžeme si povšimnout, vlastně, že byl docela robustní. A můžeme vidět ty chrániče na kolenou, na těch bocích a na ramenou. A dále tady pak máme vlastně obětní kámen, nebyl výherce hry obětován. Vlastně byl na zádech položen s rukama od sebe, bylo mu proříznuto hrdlo a krev tady stékla penálky na papír, který se potom zapálil a ten kouř vlastně znázorňoval duši zemřelého, která se odkázala do nebe. Děkujeme.